Top odpovědná velká firma. Nezávislý rating pro odpovědné velké firmy, které komplexně, strategicky a inovativně rozvíjejí své podnikání směrem k dlouhodobé udržitelnosti a odpovědnosti. A my jsme moc rádi, že tuto cenu, vlastně více cen, bude předávat hejtmanka Středočeského kraje, paní Petra Pecková. A první příčku sdílí Československá obchodní banka a Plzeňský Prazdroj. My moc děkujeme a máme radost, že banální plodiny, povídání si s kytkami a další aktivity, které děláme, rezonovaly u Proty a určitě máme v plánu pokračovat i nadále. Velké díky.